Nemáme kebaba. Dával nějaké jako kdyby dvě hodnoty. Nebojte, to jsou vaše, oni prostě putují hrozně daleko, oni se potom odráží. Jenom budete nějak bezdě. Mám dojem, že tam nic není. Říkám, tam je žebřík dolů. Jo, no ne, asi tak tam. Borci je nový protiatomový kryt. Jdeme tam. A tady se tam jde. Jo. Prý se tady jde. Prostě takhle, my jsme tady byli minule a minule jsme byli dosraní. Vzhledem k tomu, že víme, že je to bezpečné, tak chcete tam jít nebo ne? Nebo jít na to? Tam ho svítám, vole, ne, že se otočíš na hlubu. Vypadá nově. Hej? Ne, tam jako je slyšu dolů, takže to je tam jeden důvod. Za to nestojí. Drž buk, no. Co tam? Slyšu dolů. A to potom? Nevím. Hej, já když jsem šel dolů, tak je strach, když jsem tam nebyl. Pojď. Ale já mám prostě strach. Pojď. Hej, ale Maty mu se to nelíbí, vole. Já, hej, no já mám strach, že tam bude jaká fetka, vole. Co když vyjdeš dolů a začne potom vyhlazit sklo, tak to zkus natočit. A tě budu vysvětlit. Než se mi chce. Je tam je konec. Ne, to je cesta doprava, že? Ne, cesta doprava, hle. Je tam vyjde nějaká agresivní hyena prostě na dobře, nebo jako nějaký krtr nebo něco. Kebabe. No. Chceš testovat? Jo, tak pojď, vole. Ale vy tam jdete se mnou, ne? Jo, však jdeme za tebou. Ne, se mnou. Však budeme za tebou. Ne, vy budete se mnou. Dívej, Kebe, podívej se dolů. Tam je zatáčka doprava. A potřebuji zjistit, co tam je. Půjdeš tam? Jo, na? Bacha na hlavu, bacha na hlavu. Co tam je? Cesta. A potom? Cesta, zatáčka. A tak se jdeme na to nebo jdeme dál? No pojďte za mnou, teď jsme v krému. A chyba ve ty dvě další zatáčky. No, ale jako se tady se nedostaneme tak rychle. A co tam je? Dlouhá cesta dolů. Tak na to jede. Kebab už je v půlce. Ty píčo, další cesta. Ne, chci jít dál. Hej, to může trvat do nekonečna. Ale máme už krátka. Tak ty otestuj. Tak jako jo, proč ne, že? Ty vám zmizel. Slepé. Co tam je? Slepé. Slepé. Let's go! Já tam dostal po hlavě něčím, nějakou klárou. Kebabe? Žije kebaba? Já žiju, vole, já jsem prdel. Teda ubíř, vole. To bylo úplně slepé?
Je to úplně slepé, je tam zastavená cesta. Cihlama. Docela jsem si máknul, nebudu kecat. Expediční frér. Dobrá práce, rádio bacha, toho jsem se dotknul a tady je odkryté. Bacha, tady se to bude trošku to. Bacha, tady je opět odkryté vedení trošku. Taká 203 týdečka, ti nechám. Víš? Bacha. Tak jo, tak jdeme? Mám jít první? Let's go! Světlo doprava, světlo tam, světlo tam, světlo. Tam byly dveře. A jsou nové, 2020. Sorry. Bylo tak od kotníka, vole. Jako ty tak tam se za mě asi nic, jo. Já bych se nejdřív podíval dál. Toto mě zajímalo, kde to je. Já nevím, kde jsme teďka. Sorry. No tady, typa. Co? To nevím. To je prd. Je to tak, ale by to být bezpečné, protože tady máš potrubí na tábou vlastně do nemocí. To máš dobré. Tady je borci ještě, tady jsme šli a tam šel borec, respektive Filův kamarád. A našel tam je místnost a prý tam našel jehly a rychlovarnou na tom místě. Tam jenom má nějakou pokoj taky, že tam někdo byl, ne? Hej, borci, tam někdo. Ale ty kůni, držu, běž tam, Martine, běž tam. Jen se tady toto. Já bych šel dál. Ale je tam normálně jako místnost. Aha, kapka. Jo, a tady jsme šli. Jo, tady nic není, mám jen. Jo, tam je vchod ven. Já vám potom ukážu, kde to je. Víš, já tam posvítím. Já tam posvítím tak vlastně. Vidíš to? Tam je ven. A to je docela blízko. Víš to? Tady je fakt propad. To je bahno. Borci, kdo pustí ty sandy, tak vás byl. Lidi na párnu. Ale tak oni zakopnou... Na párnu? Ty se bojíš lidí na párnu? Ty vole, ty seš asi na párnu, svítíš mě do očí, Magore. Znáte pravidlo metra? Nikdy se nedívat za sebe. Tak nějak smrdí, to je konec. Tady. Díky za vás, tady. Ničus. Snížení. Co, tady má takové. Stalo to. Tady jdete pod 21. Zápal, jste v setín. Začněte od lápače. Deformátor. Šukátor. Tam zarveš nějaké železo do nohy. Takže, když vyjdeš sem nahoru, tak tady je takové to logo 21. Už by mělo být. Já jsem tady. To jsou blinká. Ale mě včera jako první rovnete. Sice jako se mě říká kebab, ale... Já myslím, že ti borci se nás bojí víc. To byl autobus? Tady někdo umřel. Jo, tady už jsme pod ulicí Mostní a to je to, jak se rekonstruuje.
Oni to tady vyslužují, aby to nepropadlo. Vidím, rekonstrukce. A když to by mohlo vyudat thumbnail, jak si ty na tom silu okazuješ, tak to si ukazuješ takhle. Tak pomocní se dělá rekonstruovat už prostě dva roky, ale díky nějakým stoupním sporům, kdy někdo než to povolí toto, tak se prostě dva roky potává. Ty blbe, stůj. Stůj. Proč? Dostaneš Franča. Či pojď. Ne, musí jít stejně. Ty sereš tu. Běž úplně normálně. OK, kámo, tak já půjdu. Ne. Já půjdu úplně normálně, jak normálně chodím, jo? Jo. Nejvíc normálně. Ne. To bude úplně retardovaný. Šuláku za kámo. Ne. Už úplně normálně. Přijde. Nebo jako Maty a Peťa, vole. Jako jo. Ej, ono se dá bez tak vyjít tam. To se potom podíváme, kde to je. Oh shit. Za mě teda není úplně dobrý exit, ale... Ale to exit. A co je to změné? No, sportovní hala, to je plavecký bazén. Tady je kum. Co je kum? Tady je kum. Plavecký bazén. Toto, zadatu, tam by mělo něco ještě, ale nic tam není. Protože dívejte, tady je kusné dveře a tam bylo kryt a to bolí. A tak už tam není. A tady? Mám to zkusit jít zvednout? Ne, to tady, já bych nevěřil, co může Břiko. Tak já. Může Břiky jako dost... A to je všechno. To je signál. Ne jo, tady co, tady na maximálně najdeš týpky. Už jsme to prošli všechno, takže víš, jsi safe. A najdeš tu maximálně stejné týpky jako my. Pokud se tady mezi tím něco nespomnou. Nemáme kebaba. Ne. You're living that. There was a story.